Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Real Ity, dneska tady máme zase super hosta finančního poradce B plánu, držitele prestižního titulu FA ve finančním poradenstvím, pana Čunga, ahoj. Ahoj, vítám všechny posluchače, čau, čau. Ahoj Čungu, ahoj Čungu, ahoj, ahoj, tě vítám. Díky, že jsi přijal naše pozvání, uh, ty jsi teď poslední dobou vylítnul hodně na TikToku, na sociálních sítích, Věnuješ se tomu, řekl bych, asi hodně aktivně. Ne, ne ve volných chvílích jenom. No ne, když mám čas, no, tak zvednu telefon, natočím a dám odeslat a hotovo. A hotovo. Je rychlý, no. A, a kam to směřuješ, TikTok? Baví tě to jenom pro zábavu, nebo máš to v rámci nějakého promyšleného marketingu? No ne, tak uh, já sociální sítě už jako jedu uh, celkem dlouho, asi dva, tři roky v kuse na Instagramu. Uh -huh. Tam mě sledují, já dělám finance, tam mě sledují co, co já, sledovali mě tam 5-6 tisíc lidí. Ale zase ta cílovka byly vlastně ty poradci, bankéři, pojšováky, takže pro mě to bylo strašně jako cený, mm -hmm. jo, že, že jsem se k ním dostal a, a mohl jsem s nima chodit na kafíčka a tahat ke mně a tak. No a, a ty videa, které jsem nahrával vlastně do těch příběhů na Instač, tak jsem si řekl, že to umrdnu, na ty, mrdnu to? normálně, na, na, na t... můžu být zpořáděný. Jo, můžu... jo, už no, tam to zaplatíte. No, no. <laughs> za to není právě peníze. <laughs> on, za to on není. YouTube dá žlutý dolar, ale to je jedno. No, tak jo. Teď tak, už to je jedno. Ne, klidně mluv no, prostě. No, to pak, když tak se stříhá, no, tak normálně <laughs> to mrdnu na TikTok a, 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 že z toho něco bude, no. A za půl roku tam mám nevím kolik. 60, tisíc, 60 tisíc, no, no. Což to je ale slušný, ne? To je jako docela dobrý čísla. Dobrý, ale málo. No. No, dobrý, dobrý, ale, ale málo. teď si mluvil v nějakém podcastu, že jsi tam dal nějaký dotazník dvouminutový hmm, a natáhlo ti to kolik? 14, 15 lidí? No, no, tři tisíce, no, já no, jsem, už. no, říkal jsem, já jsem to vždycky ukazoval svým kolegovi, on je vlastně šéf, majitel, jo, vlastně já pro něho dělám a on říkal, Čungu, to je sice hezký, ale musíš to zmonetizovat, musíš to přeměnit v penězích, no, tak jsem, jsem si řekl, že udělám jakoby je, formulář o spolupráci a myslel jsem, že se přihlásí pár, jo, a přihlásilo se přes tři tisíce lidí za měsíc a, a, a jsou tam jako zajímaví lidi, jo, mm -hmm strašně zajímavý, jo. tam je třeba, um, asi, já jsem si myslel, že se přihlásí sami jako nějaký, jako, sorry, jako špiňáci, to je taková moje hláška, nic proti vám, jo. A, a jako, že třináci, no, jako 13 letý a tak, ne. A, a samozřejmě uh, se přihlásila třeba asistentka Ivana Bartoše. jo, aha, jo to aha. Je, jo, anebo... Teď si propál, jo? No, to je jedno, no, no tak asi, ježiš, no, tak, no a pak třeba tam jako třeba, Radní, jo, to, no, už to nebudu ražit No zajímavý. A dneska třeba, a, a jak se přihlásilo spoustu lidí, na, na, já jsem samozřejmě nikomu ještě nezavolal, jo, to je špatný taky, tak jsem řekl, že ten formulář musím udělat, aby byl náročnější. Mm -hmm. Tak jsem tam zadal, že musí vložit životopis. Jo, a dneska třeba jsem, říkám, koukám na životopisy, jo, to je celkem zajímavý, jo. nejlepší životopisy jsou takový ty, svěma, jsou jako s těma fotkama. Jo, jo, Lenka, jo, já jsem, já jsem. Lenka fotky, kozy, ven, brýle, všechno, pěkný vlasy, Já říkám, mmm, to je pěkný životopis. No, tak vždycky třeba čtu a dneska třeba jsem viděl jeden životopis a teď se držte, jo. Tam většinou jako máš, jako máš jako všechny ty zkušenosti, praxe a tak a ta jedna slečna, velmi sympatická, tam měla um, hotelnic, ho, hotelovou školu, praxe u baru, pak prodávala něco a čišnice. Jo? A teď zkušenosti, co umí, jo? tak umí s, uh, perfektně pracovat ve Wordu, to je dobrý, mm -hmm. uh, pak tam měla uh, Windowsy a tam bylo Windows 8, 10, 11. Všechny umí. No, no, XPčka neumí. No? XP, <laughs> XPčka, <laughs> XPčka neumí. Jo? A pak tam bylo um, PowerPoint a uh, to poslední jako zkušenost, jako, co tam měla, bylo napsaný uh, webový prohlížeč. <laughs> <laughs> Webový prohlížeč, jo, říkám, ty jo, ta se umí prodat, říkám, a pak tam vpravo, jo, pak tam vpravo, tam měla třeba zkušenosti, DDD, a pak jazyky, poslouchejte, jo, jazyky, jo. Co bys tam dal třeba, třeba ty za jazyku? Nevím, česky, anglicky, německy. Jo, anglicky, a. německy, anglicky, Bčko, německy, Ačko, blá, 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 a ona tam měla česky, mezera výborně, <laughs> a už nic jiného, takže mě se strašně líbila, ty se ozvu, protože uh, uměla se to, prodat, umí se, se prodat, to je dobrý, to je dobrý. Jako na to, jsem si to chtěl schovat, ale teď se to hodí úplně jako extrémně, když jsme se měli na podcast, tak jsme si tady dali, máme za kamerama, jsou kluci, kteří jsou jednak předplatitelé Hero Hero kamarádi, je přišli se podívat, takže jsme si jedním z nich strávili tady na černíku dopoledne, a já tak konstatoval, že potřebuji si koupit voňavku. A šli jsme, ušli jsme asi pět kroků a on mi říká, hlavně se nenech namotat, hlavně se nenech namotat. A tam byl ten stánek, uprostřed, černáků, prostě takový ten stánek. A hned paní, kluci, kluci, pojďte, pojďte. A už jsme tam stáli. A už jsme měli oba čtyři voňavky <laughs> v taškách. <laughs> Koupili, jo. No ale proč to říkám? Já jsem se smál, protože já, jednak já jsem voňavku potřeboval, ale přišlo mi to strašně komický, že to chci potom vyprávět. A on žádnou voňavku nepotřeboval, že jo? A už měl čtyři, dostal jednu, druhou, třetí a čtvrtou. Vlastně už měl čtyři voňavky, jsme v tom tam zabůrali okolo dva a půl každý. Ale proč to říkám? Ta ženská byla skvělá. Všechno, co, co měla udělat. Já i, tomu obchodu jako rozumím, nebo jako dělám v tom, že přesně to, co jako měla říkat, říkala, byla z toho nadšená, bavilo jí to já jsem říkal, pro nás dobrá historka na vyprávění, stála nás nějakou kačku, ale to nás asi jako nepoloží. Ale, ale jako přesně, jako holka, která tady prodává voněvky a udělala to fakt jako perfektně a nakoupili jsme u ní, když 50% z nás to nechtělo, no. No, musí se umět prodat. A udělala to fakt skvěle. Fakt jako, já jsem se tomu smál, ten tam měl hlavu dladí. <laughs> ale jako super, mám z toho, mám z toho radost. Vrátíme se k otázce toho TikToku. Ty jsi říkal, že to je pořád málo těch lidí tam. Co je teda cílem přímo, jako vytvářet tým ve financích nebo pořád málo na co? Ne, vytvářet tým, já spíš jako už nedělám jako obchod, nedělám finančního poradce, ale spíš jako vyhledávám talenty a vytvářím tým v klasické multilevel, jo, to je prostě jediná cesta, jak být jako velký, udělat masově, jo. když třeba budu dělat obchod jeden, dva, tři klienty, dokážu dělat velký klienty, ale je to furt dokola. Jo, tohle hmm. je práce s lidmi, takže je to jako super, jo? je to hra, Baví mě to. A, a spíš jako nic o to neočekávám, protože kdybych chtěl přitahovat lidi, tak můžu z Instagramu, můžu dneska zvednout telefon, zavolat přes LinkedIn komukoliv. Takže spíš jako uh, to dělám pro dosah, protože dneska kdo má dosah a umí to zmonetizovat, tak vlastně může dělat cokoliv. Hmm. Hmm. Já dneska to, se to snažím házet na YouTube, že jo? můj kanál, že jo? házím tam. Uh, přivádím ty posluchače na ten YouTube, aby mohli sledovat moje delší videa. Zatím natáčím video vlogy. Mm -hmm. No a až tam třeba na YouTube budu mít třeba 50, 100 tisíc, no tak... tak to už je. No tak, no, tak budu prodávat merče. Uh, hero, hero jak máte vy, že jo, zobání dobrý, že jo. <laughs> merče, že jo, udělám si e-show, pod trička, doutníky, všechno budu prodávat. Takže tebe ta tvoje postava vysloveně baví, děláš to pro zábavu, neotravuje tě to natočit každý den dvě TikTokový videa? Ne, ne. 15, 20 videí natočím za den, no. 20 videí tam dávám. Máš na to tým, nebo to řešíš sám? Ne, sám, sám, sám. I střih všechno? Já nestříhám. A titulky nebo něco takového nedáváš? No, tak dneska titulky máte aplikaci, aplikaci jo, vložíš, čau. Ale já se tím ani nechci zaobírat, normálně to tam dám. A, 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 jede to. No, jede to. A lidi mi nabízejí, pane Čungu, pojďte, já vám dám, udělám titulky toho. Já nemám čas jako jim to nahrát a čekat a vložit a to. Nechci, nechci. Tak mm. Tak já myslím, že právě někoho na to i máš, že když takhle někde seš, nahráváš ty TikToky, že většinou ti někdo natáčí, Nejseš no, to, ne, ne, ne. Nejsiš to vždycky sám? Ne, ne, sám. A spíš na, to, na ten YouTube teď, že jo, třeba říkaj, říkaj, Hale, čungu, na, na to YouTube takhle, jo, na, na, YouTube takhle, takže natáčím třeba denní vlogy, pak jim to tam posílám a za, nevím, 700, 800 mi udělá video. Hmm. Jo, takže edituje ti to někdo. Jenom na YouTube. Jo, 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 jenom jo. Jenom na YouTube a jinak jako TikTok ne. OK, OK, protože my máme právě ještě tak šikovného klučinu na TikToky, teď ještě rozjíždím jednu spolupráci s jedním mladým klukem, tomu já si myslím do 15 víc mu asi nebude. A uvidíme, co z toho bude, ale, ale, ty TikToky jedou, no. My teď vlastně na každý díl dáváme okolo 20 TikToků a má to jako statisícový zhlédnutí TikTok Reels Shorts, to má, jako, to má velký dosah, no. takže Spíš se ptám z toho hlediska, jestli to nedává ne i pro tebe jako monetálně jako větší smysl, že by to mohlo mít větší, větší čísla, než když to tam dáš surový, tak jak to je. Jo, no tak. Jak, ale no, jako jo, ne, neřešíš no. ano, to Ano, ne, nějak, neřeším, prostě. neřeším, tak postupně vytrvalej. No, můžu možná jako touhle cestou se dostat jako k zajímavějším číslům a tak, ale mě to je jako jedno, jo, hmm. prostě to tam dám a hotovo, jo, a, tím, že tam dávám všechno, třeba 20 videí za den, tak to je vlastně denní příběh a lidi vlastně neví, co a já a, a, sledujou, sleduju, koho to baví, tak sleduje, koho ne, tak, tak, tam jsou jako takový jako silnější fanoušci, jo, hmm. že jako a aspoň vidí, že, že nejsem jako, jako dokonale, jo, že, že ostatní třeba kanály u různých lidí jsou tak všichni jako úplně vymazlený, bez chyb, jo, všechno je dokonalý a to je prostě divný, jo, u mě to tak někdy je to dobrý, někdy ne. Prostě přirozený, jasně. Hodně lidí na TikToku vždycky řeší, když už má větší sledovanost, ty i ty odpovídají tam na to, ty nic takového neřešíš, řešíš, když ti, nebo koukáš do komentářů, kdo ti co na to píše. Jo, jo, to je dobrý, koukám, a jako já tam mám, teď tam říkám, že tam je Chung Army, jo. tam když zkusím něco napsat, něco, že jsem něco špína, žlutá, nebo něco napiš tam něco a uvidíš, uvidíš, lidi, lidi tě, lidi tě strašně. Lidi mě mají celkem rádi, <laughs> takže mě brání. No a když třeba tam někdo něco píše, tak, tak, tak buď na to nereaguju, anebo, nebo nebo reaguju velmi profesionálně. Mm -hmm. Jo, jakože trochu ho jako šouchnu, dneska se mu třeba vrátil trochu, ale velmi profesionálně. Jo. Tak ono to i pomáhá algoritmu a zase jo, jo. se to rozpoutá jo. a zase tam je víc komentářů, zase to vidí a nemá víc lidí. řešit A je to fajn, je to i je, je třeba teďka, jak já nahrávám denně jeden, dva, tři TikToky, tak těch komentářů chodí mi prostě non-stop notifikace, že to ani jako nečtu, reálně, jako to ne, není nebo ne v mých silách, ale vlastně asi nechci číst ten tok jako těch hoven nebo těch prostě nadávek komentářů, prostě ono to nejsou všechno hejty, ale mm -hmm. je toho spoustu, takže to ani není, že chápu potom ty jako velký influencery a, a lidi na sockách, že, že to i třeba nečtou, protože my nemáme zase nějaký extra velký čísla. Ale už když tam je třeba na TikToku 500 komentářů u jednoho videa, tak prostě to nemám šanci jako, jako proscrolovat. Psal mi kamarád Matěj na Vejšce, že, že tím trávil celou přednášku, aby proskroval všechny naše komentáře na TikToku, ale, ale jinak to, jinak to taky neděláme, no. Nebo aspoň já. A... Jo, já si to prohlížím v rychlosti, no. Občas, občas, jak A z hlediska toho, ty jsi mluvil v jiném podcastu, že máš uh, okolo 130 poradců, nějakých 80 až 100 aktivních. No. Uh, kam to směřuješ, když furt chceš nabírat? Je nějaké jako číslo? Jednak jsi mluvil o nějaký věku 37, že chceš být rentě, nebo ano, ano, uh, že ano. už to chceš jakoby, dotáhnout k rentě ve 37, nebo do 40, že to chceš stihnout. No. Uh, kolik ti ještě chybí poradců k tomu, abys to jako zvládnul? No, tak, tak já mám jako jasno, že jo, os mám jako osobní priority v životě, který jako mám splněný si myslím, že jako na dvojku, na jedničku, tak možná proto jako třeba neřeším, co si kdo o mě myslí, to znamená jako rodina a tak, to bychom si pak mohli říct. No a pak mám svoje finanční cíle a to už zůstává ten poslední cíl, to je renta, jo, že nejsem závislý na peníze, že chodím do práce, prožekci, chci, ne protože musím, mm -hmm. že finance už není ekonomickou nutností a, a vždycky jsem chtěl mít do těch 40 let, mít třeba půl milionu pasivní příjem, že chodí z má, Myslím nějakého že. majetku. Bez, bez, finance, bez finance, jo? Že, že vlastně půl mega, no? takže to je prostě takový jako moje životní náklady, že nejsem jako na níko závislý, mm -hmm. jo? No a, a, samozřejmě těch poradců chci, chci mít co, co nejvíce, no? chci se tam do toho dostat co nejdříve, a až, tam budu, až mi bude 37 a budu mít těch poradců tisíce, chci tisíce, chci to udělat masově, chci udělat továrnu na, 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 na obchodníky, jo. to je normální, jo. tak uh, s financí mi může chodit jako spoustu peněz, desítky milionů, ale chci, já, chci, prostě mít tu, tu jistotu. Tu jistotu, no. základ. No, takže, takže nevím, cílem je aspoň takový jako životní, nebo životní síl, co je jako finance, no, tak měsíční příjem třeba no, jako vata, no, aby, aby to, no, vata. Trojka, A vata, trojka, milionek. trojka, čtyřka, no, nějak To, by, to by bylo takový jako dobrý. A stíháš to do 37? Já, to, to je nevyhnutelný, že jo. za chvíli, že jo. To, víš, to vidíš, tady, jo, těch fanoušků tady. No, to, je, to je za chvíli, no, to je hnedka. A, ale pomohlo ti to, že z, z klasického obchodu se přetransformoval na náběr uh, lidí a budování týmu, to, mm. to ti zefektivnilo hodně práce? Jo, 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 jo. Já jsem, já jsem dělal, ano, klasického finančního poradce, ale nebyl jsem nějaký jako tuctový, jen tak nějakej, špínák. no špiňák, <laughs> přesně tak. Ale byl jsem jako elita, byl mm -hmm. jsem elita. Měl jsem vědomosti, uh, zkoušky, jo, tituly jo, a, a jsem skvělý obchodník, jo, umím se jako prodat tak jsem dělal vždycky klienty, ale bonitní, majetní klienty. To znamená podnikatele s firmou obratem co, co 50 milionů mm -hmm. Takže těch klientů nebylo moc, 70, 80, ale velký klienty. Mm -hmm. jo, a udělat jednoho klienta Uh, pady, uh, nevím, je stejně náročný, jak 50 milionovýho klienta. A když prodáváš nemovitost, víš, hmm, jako hmm, nabíráš hmm, hmm. nějakou nemovitost za 5 nebo za 50 milionů, je to celá podobné. Ten obchod stejný. stejný. Jo, takže možná prav... je to i jednodušší z, jedna z lidí, kteří jsou je, bohatší jo, jo, jo. mentálně jasný, jakoby jasný. jinde. No nemusí přemulovat nic, ten už je úplně hotový, rozumí ti, hnedka si v prvních čtyřech sekundách si už sedneš, jo, cítí mm -hmm. z tebe prostě empatii a a, a funguje, to. No, funguje to, no. takže, takže tak. Uhum. A jak ty pracuješ uh, s těma klukama, který vlastně nabereš do týmu. Já vidím, že uh, máš tam nějakou větnamskou kulturu, vždycky nějaký jsou třeba dva, tři kluci, který nějakou dobu se vždycky objevují ve tvých videích, pořád ty stejný, že jsou nějak. okolo tebe. Hmm. Ale máš tam dalších x lidí, pracuješ s každým nebo chodí za tebou každý? No, ale jako je pravda, že uh, to je jako budování týmu manažerství, já se přiznám, já jsem vždycky dělal obchod, jo, a nikdy jsem nechtěl tvořit tý, nikdy. Ale před dvouma rokama, rok a půl zpátky, mě to jako, ve mně to jako trklo, že to chci dělat, tak, tak jsem přivedl co nejvíce lidí, masově. A multilevel vlastně takhle nefunguje, jo. Tam máš mít sedm, deset pravých ruk a pak dolů a dolů a ne mít třeba 50, 60 přijímáků. Jo, já jsem tady a, a všichni jsou na mě napojený, jo. jo a, a takhle to nemá být, ale je lepší mít, než nemít. Jo, takže ano, někdy prostě nestíhám třeba se starat, ale prostě nějak to funguje. A jinak jo, máme v Plzeň, kraj, Plzeň, Brno, Zlín a tak, takže natáčím lidi, co jsou jako kolem mě. Mm -hmm. Takže to nejsou ty nejúspěšnější z, z ne, těch. taky? Ne, ne. ne vždycky přišlo, že věnuješ svoji pozornost těm nejúspěšnějším poradcům. No, to, to jak vy. Což ale i tak je to přirozený. Co, což dává smysl no, samozřejmě. Jasně, no, jasně, no. Prostě natávím všechno nějak jako ne, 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 ne to, jo. Třeba um, já mám v týmu jednoho kluka, jo, třeba, jo, který je šikovný a, a využívá můj dosah. Jo, on když dá nějaký příběh, tak prostě je chytrý, využije, označí mě. A já to rád přesdílím, jo, všechno přes Jo, a, a, díky tomu jako se vede krásně na ty vlně. A pak jsou lidi, kteří nechtějí, nechtěj, jo, který ty vole, co kdyby ty můj klient viděl toho čunga, jo, Já jasně, mám, přetáhne mi ho. Ano, no, tak, tak se jako bojí třeba mě označit, že s klient by mě mohl vidět, jo. že si dávám doutníka v autě někde, jo. No, a Takže, tě nahlácej, že, no. jak jsi to říkal, víc, že prodával auto a někdo ti tam komentoval anonymním profilem, že bacha auto k no, to... jasně, no. no, jasně. No, jasně, tříci. Hele, uh, investuješ do něčeho? Sam? Jo, jo investuju investu normálně uh, do uh, cenných papírů, tak jak radím klientům, tak investuju i takhle svoje peníze. Co, co dávám klientům, tak to mám, mm -hmm. Že ukázané platí normálně. Mm. Jasně. Do cenných papírů. Nemovitosti moc ne. A akcie, akcie dluhopisy? Akcie, akcie, dluhopisy, normálně Uh, A jdeš jako ETF, nebo vyloženě? Uh... Ne, ne, ne. E normálně ETF indexový fond ne nevybírám jednotlivé akcie, nemá mm. smysl uh, spekulovat, nemá smysl analyzovat ceně, víš o tom hovno, víš mm. co, jo, co, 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 kolik McDonald's prodá hamburgeru nebo tak. Třeba, já nevím, Volkswagen, ale to půjde nahoru, to je pecka, ty vole, Arteon vyšel. Pak zjistí, že je Dieselgate, víš co. V, v, z účetní uzávěrky tam není napsaný, ale sfejkli jsme uh, plyn nebo k, co to je výfuky a akce minus a, 50, to, to prostě nevíš, jo? Mm. A já mám jasný cíl, 38, 40 let, mi tolik peněz a půjdu radši pomalou cestou, výnos 5, 6, 7 nad inflací a čá, hotovo není jako důvod. Jo? Jak to... A nemovitosti vůbec nejedeš? No, mám, ale, mám, ale ne, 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 nejedu. No, tak. Jakože máš pro sebe svoje nemovitosti, nebo i no, na nějaký pronájmy? Tam, tam, nebo... tam, kde bydlím, tak to nepočítám, že jo. Jasně, no. to. Jo, mám byt a tam rodiče bydlí, že jo, Jasně. takže to platím za ně, že nic od nich, ne, ne, ne to. A, teď si kup... a tak jsou tam aspoň uložený peníze v rámci bytu. Jo, a to taky neřeším. To, to to drží no, jo, jo, neřeším. A, a pak teď skupu kanceláře, no, tak to je první moje investiční nemovitost. Jakože pro sebe, pro. Pro, vás. Pro, na, pro mě v Praze náš tým, to je dobrý. To jsou si ty tauro aspoň. Ne, to je normálně tak. Tam už je to obsazené? Uh, Žižkov, no, protože tam jsou špiňáci, ale. <laughs> Hele, uh, já, jsem ta, já jsem tam dělal. <laughs> jo, jo, a, no, a, a lidi říkají, že to je to, je to, ale. Já, já, nevím, já nevím. Já. Já to ne, ne, Ale nevím, dobrý, nevím. tam je to pryč, no pěkný to tam je. pěkný to tam je, máš docela výhled na no, ty arkády tam. No. A prosím tě, když máš ten tým těch mladých draků, co, co oni obchodují? Podře, ty jsi pro bonitní klientelu, investice podobně. Je pořád ta doba, kdy ty kluci chodějí a bouchají životka, povinný ručení, takový zajímá to ještě jako? No ono je to jako náročný. No. Já, já dělám lektora ve financích, já předávám svoje know-how, v finančním poradcům, jenom v naší firmě, nemůžu jako externě. A lidi mě za to platějí dost peněz. Jo? No, nebo ten kurz je celkem levný, stojí 15 000 na hlavu. Mm -hmm. Za 6 dní, to znamená 35 hodin vzdělání. Dva dny v kuse, dva týdny mezera, d, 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 takhle třikrát. A já jim tam garantuju, že udělají zkoušku na titul. PFP, to je poradce finančního plánování, má to 350 lidí v ČR. Mm -hmm. A já tam garantuju, že to udělají. Že máš ty turné za jméno, to je jako dobrý. Jo. Mm -hmm. a, a pak tam taky garantuju, že do dvou měsíců, když to nebudou aplikovat, když to budou aplikovat, to, co se tam naučí, tak tam garantuju, že uh, tam bude mít 100% nárůst jako peněz, o produkci. Mm -hmm. A když to nesplní, tak uh, přijdou za mnou a já mu vrátím 100% peněz a nemusí říkat nic. Takže vlastně děláme tam komplexní poradenství. Já jsem pro firmu vytvořil systém, jo, který prostě normálně přijde Forest Gam a prostě může tam načukat data a věde, prostě smysl plný jako nějaký řešení, nejideálnější řešení pro klienta. A snažím se to říct mým lidem v týmu, ale ne každý to jako využívá. Jo. Oni třeba mají moje školení zdarma. Oni tam ani na to nechoděj, jo, že si jako nevážejí někdy. Ano, když si to si to nezaplatíš, tak je, no, to, no, je to rozdíl. No. Takže třeba u nás někdo to využívá, někdo dělá komplexní poradenství a někdo je třeba uh, specialista na úvěr, hypoteční specialista. A já mu furt říkám, podělat tvoje komplexní poradenství, podělat všechno, investice. A kol... on ne, já udělám uh, měsíčně 20 milionů v hypotékách jemu přijde provize 180-200, hmm. uh, a žena hmm. přinese domů další kilo, žena někde podniká, manžel tohle, pohoda, pondělí. Tak někomu to stačí, že No, No, jo, pondělí, středa, doma se ženou, s rodinou, v sobota nepracuje a úplně v pohodě. A už jako nemá smysl ho nutit, jo? jo takže někdo to dělá, někdo to nedělá. Ono to není samozřejmě zadarmo budovat tým a bejt jeden, držet se na té špičce nejlepších poradců, koukám na tebe, ty jezdíš domů, pravidelně v noci toho času na tu rodinu moc nemáš, jak to takhle uvažuješ práci, berete to doma takže něco buduješ a musí se počkat na to, až bude ta renta, aby bylo víc času. Ne, tak jako čas, tak normálně jako, když jsem na tržišti, tak se fokusu na obchod, když jsem doma, tak se fokusu na lásku, na rodinu, nespojuju to, jsem v práci, jsem v práci, jsem doma, jsem doma, takže já nevím, jako vyrazím do práce v osm, takže hodím malou ráno do školy, Jo, do školky, moje žena vlastně je, žena v domácnosti velmi náročný, to není sranda, bo. žena v domácnosti, Sračný, bo. Že, jo, já jsem zkoušel to dělat, být den, dva doma, jo. to je šílený, Žehlí, jídlo, tohle, tam úklid, prostě fakt náročný. Jo. A ona mě ještě vlastně pomáhá vlastně učit ty nováčky administrativ a tak. Takže, žena je doma, pomáhá nějak online zoomy s poradcema a ještě se stará o dítě, to je náročný a, a, já normálně v 8 vyrazím nebo 7.30 vyrazím a, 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 vrátím se 10, 11, když mám schůzky, cokoliv, práci, 10, 11, takže sobota, ale zase jsem doma celý den, vyrazíme na luxusní oběd, jo, no, jak sapu, jo, jasně, na sapu? No, ne, tak no, tam chodí, ne, ja, chodím chodím fůr, chodí no, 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 na sapu. To nebylo jako srnda. Pak večer, večeře zase vezmu na luxusní večeři a teď poslední dobou chodím neděli do práce. Ale jinak hmm. třeba dva roky jsem neděli nechodil do práce. Sobota, neděle doma s dítětem. A teď hmm. začínám chodit neděli. A není potřeba jako ženě vysvětlit, ale musím makat. Prostě ona ví, že máme jasný cíl, no, cíl taháme za tomu... stejný pro vás dostává jako dárky tohle všechno takže, takže... co sport máš čas na sport no spíš jako na umím fotbal. počítat kalorie <laughs> umím počítat kalorie takže jako ono je to všechno tady rozumíš jo takže já jsem zjistil že Protože jenom když třeba si prej představíš. Jo, takže že, si hodně představíš. Že, jo, že jako něco zvedáš, tak ono to fakt jo jo, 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 Takže vlastně umím počítat kalorie, takže nejsem tlustý o jo. Takže, takže sedíš v autě a, a cvičíš vlastně. Tlustý větnamec, to je jako, jo, jako tobě to třeba sluší, jo, jo. jo jak, jak, jak se jako... Já jak se jako tučné, jo, to tak se... jako krásné, jo, ale mě by to jako neslušelo. To ne. Je. Dělám si srandu, dělám si srandu. Jo, takže, Počítám kalorie. A, já no nemám další otázky. Jako, než že ti to řekne tak někdo jiný, jenom já? Ne, si nevím, jednou za měsíc, jednou za... za... A ten fotbálek, to chodíš s okay. jak jsem dával doutník na TikToku? No, to no, je jaká ne, akce, ne? ne to... mm. akce, fotbal na, jednou za rok. Náběr poradců. No, firemní akce, no. Golman nebo to jsi tam šel Nejsem, ne, tak... tak jsme vytvořili tým a to je firmní, no tak jako rozhočí mu, rozhočí je, ale nebyl fir ve firmě, to byl nějaký pán zaplacený, tak jsem mu řekl, Pán zaplacený. No, jo, no, no, To je nějaký, ideální na rozhočí, jo. No, <laughs> tak jsem mu řekl, hale, kámo, jo, já budu kouřit Brance a když balón, jo, že, že když půjde balon do, no, do, do držky, tak je to moje chyba, jo, takže mi do toho nekecej a, a hotovo, no, takže. Okay. A z hlediska nějakého investování se teda považuješ spíš jako za dlouhodobýho investora? Jasně, jasně, jasně. Krátkodobého, nějaký ne, flipy, nic. nic, nic Cože? <laughs> Flip? Ne, vůbec, vůbec. Flipy, Nemo... trading, ne, vůbec. vůbec. Myslím i flipování třeba nemovitostí, nákup, nákup prodej. Pro rekonstrukce, prodej nebo nemovitostí. prodej. to, ne, ne. Uh, Investice do nemovitostí za mě není pro detailového klienta. To znamená zaměstnance, táta, máma, co vydělávají 35 dohromady 60, 70, není to prostě pro detailovýho. Je to prostě, jo? Je to složitý na toto pro finance. No, no, není pro detailový, jo. Oni, a, a je to prostě jako, když, když ten detailový, jako zaměstnanec, když je ten manžel, třeba já nevím, stavby vedoucí nebo dostává se k zajímavým jako projektům, Nemovitosti, OK, dobře, mm -hmm. ale spíš je to pro nějakého OSVČ, majitel firmy, co kupují nemovitost a tak, takže já považuji za investice do nemovitosti spíš jako, že to kopíruje inflaci, nějak to kopíruje inflaci a, a aby se dostal k zajímavějším, no tak Jasně. musíš narazit asi na šikovného makléře. a to na mít, a, No i na, na vás. <laughs> a, že musíš, a že musí mít jako nějaký prachy už. Jo, je to tak. Je nebo, to tak, je to alebo tak. Nebo mít jako zase šikovného finančního poradce, který dokáže tě profinancovat v rámci jo, no. No, v rámci daňovka nebo něčeho, že? jo. Jo, jasně, ale to musí být zase podnikatel, jo. Zase když jako děláš někde a vyděláváš tolik, tolik, a tam už nejde moc vymyslet, hmm. jo. Takže Ještě nedej ta... bože, když tam máš nějaký úvěr Jasně. na auto leasing nebo mobil na, na splátky, Jasně. tak si neškrtneš. No. no. A teď jako spoustu, jako já nevím, před rokem a půl, kdy úroková sazba byla skoro na nule, víš co, tak, tak lidi byli šílený a, a spekulovali, spekulovali, že, hele, koupil zbyt, pojďme ten byt prodat, Uh, t, prodá se to do dvou týdnů. A to, to je pravda, že se to prodává do dvou týdnů. Nebo do týdne. Prodá se, přijde 30 lidí a ještě zvedneme cenu, vyděláme na tom. Uh, a tady vedle toho postavíme barák. No a já mám spoustu lidí, co mi píšou přes Instagram. A pane Čungu, prosím, inzerujte to za mě. Já teď stavím, chybí mi prachy a čekám, než prodám byt a on ten by se neprodal. No, snížil jsem o milion a je úplně v prdeli a těchto lidí je spoustu Je spoustu, no. Jo, spekulovali, no, zbytečně. No a to jsou ale lidi z retailu, že jo, který to právě zkoušeli a nedává jim to smysl, no. no. No, OK? Takže když se vrátím k těmto zábavám, že nesportuješ, tak třeba nakupování hodinek je pro tebe volný čas zábava prostě. No to je život, no, jo, sportu jednou, dvakrát za, za měsíc, teda. <laughs> to zase, pozor, Uf, <laughs> pozor. já něco dělám, <laughs> něco dělám. <Sportu>, <laughs> a, a. a co děláš? Fotbal? No, co dělá, ne, do, ne, fotbal, ne, do fitka, do fitka. tady, no, tady, 30-40 minut. No. Poběhnout tak se, vyfotit se. No, takhle, takhle. A, a spíš počítám kalorie, to je dobrý, to je dobrý. To je dobrý, ale říct taky do videa, ty lidi, lidi to moc neznají. Já no, co to tak... Za... znamená, počítáš kalorie? Prostě hlídáš si, co jíš? Kalorický tabulky, ne? No, no, tak já, já nevím, 1,83, 83, 80 kg, e, 84 teda a potřebuji denně prostě přímo nějak 2300 kalorií minus 20% co takže já nevím, potřebuju přijímat 1900 kalorií, 2000, uh -huh. nějak tak. A odborníci mi budou za to hejtit, a to je jedno, jo. A nevím, jo, kapučino už je 80 kalorií, čokoláda, lin, 90 kalorií. Když máš hlad, tak nežer dvoje čokoládu, jo, který má 90 kalorií. protože denně máš minimálně 19, no takže dvoje okurku vole, dvě okurky do sebe, jo, dvě, dvě okurky a seš plenej a To je ideální. No a hotovo, jo, takže, takže já počítám, no a samozřejmě si užívám, občas si prostě dám prasárnu a to je, to je jedno. To je asi ale v pohodě, to je jako, oh, když, když si 80% ohlídáš, tak 20% je v pohodě. Já tady teďka vysílám živě. Ne. Ježíš, jak můžeš Dále, vysílat živě? Je strašný. Už to vypnu, protože mi tam píšou lidi, že jsem tlustý, když to řekl. <laughs> Takže ukončujem, dobrý. Jak vidíš současnou finanční, současný finanční trh z hlediska pro retail? Do budoucna, hypotéky, procenta, hmm. zlepší se to pro ně, nezlepší <coughs> se to pro ně? Ježíš, jo, dobrý, dobrý. To no, byl knoflíček. Knoflíček, ten byl drahý. <laughs> ne, jo, tak... Chceš si to dát odložit? Ať si ne, to ne, ne, načkáš? ne, dobrý, jo, já to odložím tady. No, takže ještě jedna otázka. Jak vidíš momentálně finanční trh, kam se bude u ubírat hlediska úrokových sazeb třeba, jo. Jo? nebo pro retail? Jo, pro retail, no ne, pro zaměstnance ano, a tak, jasně, no, tak to je jednoduchý, jo, přátelé, jo, ko, strašně lidí, to strašně komplikuje. Jo, ty... ty jako... Chceš to někam odložit, to sako, ať ho nemáš zmačkaný každý. jo, tak jo, to je se hodný, ty vole. Ja, <laughs> tak mu to ale nemačkej do úzlíku. Jo, ty vole. <laughs> Už to dáváte na okro, ty vole. Ty jsi měl sako <laughs> No, m, tak... Ono je to jednoduchý, jo, s těma financema. Lidi to strašně kom komplikujou. Lidi to komplikujou. Finanční poradci to komplikují, zbytejší informace pro klienta. Pro retailovýho, dejme tomu, že jsi maminka, ty jsi táta, jo, vám je já nevím, 30, 40 let, tak prostě byste měli mít prostě uh, uh, chytrýho finančního poradce člověka, na který se můžete spolehnout. To znamená, že vy jste teď retailový lidi, já přijdu za váma, sednu si s manželkou a s, s manželem dohromady 30, 40 minut. Udělám kompletní analýzu za 30 minut, zjistím o vás všechno, úplně všechno. Zjistím, kolik vyděláváte, kolik máte rezerv, jestli už máte bydlení nebo nemáte, jaké máte cíle a na základě toho vám zpracuju řešení, plán, finanční plán, OK? Mm -hmm. a, a když vy mi řeknete, Čungu, já teda, my jsme teď ještě v nájmu, já dělám skladníka v Lidlu, já dělám tady účetní, vyděláváme dohromady 70 tisíc, nájem platíme 22 tisíc, jo, a chci do vlastní bydlení, no tak já to jenom napočítám, zjistím, jestli je to OK, a půjdeme do vlastní bydlení, který z úroky úrok je dneska 6%, vy jste teď nájmu třeba 2 plus 1, tak půjdeme někam do 2 plus 1 do osobního, do bytu spíš, no jasně, Aha, a, a, a když zjistím, že je splátka na, já nevím, 3, 4, 5 milionů je 27 a vidím, že rezervy není OK, tak do řešení řeknu, hele kámo, spíš běž do, do 2 KK, než 2 plus 1. Hmm. Není to zdravý, jo, to, je to na krev. No a, hmm. a, a to, že úrok, podle České národní banky říká, že prognóza bude za rok a půl, za dva roky na 4,5%, což na 2% už nebude Jasně. třeba. No tak, se zpátka sníží z 27 na 24. Takže bych se na to nespolíhal. Jakože, pane Čungu, já teď dám 27, dám a počkáme za 3 roky. A bude to, 20. A bude, to 20, bude to níž, no, ale je to na krev, jo, takže není to bezpečné. Musí se to zafixovat data. Takže mít nějaký finanční Takže plán. Takže neřešit zišení. prostě prognózy trhu, spíš se obrátit na někoho, kdo jasně, toho rozumí zbytečný, zbytečný. a ať ti to vymyslí, protože ten člověk je odborník a měl jasně, by to zvládnout. Jasně, já jsem třeba, já prostě úrok, výnos není důležitý. Já třeba, když jsem dělal klienty, tak všechny moje klienti měli od roku 2020 nebo 2019... 20 letý fixace až 30 letý fixace jo. Já sám mám 30 letou fixaci. U hypoték, mám dvě hypotéky. 30 let fixace to ani poradci ani neví, vole, že, to, že to, to, je existuje. To je. Hmm. Vůbec se neví. A třeba, já nevím, třeba v roce 2018, 2019, jsem si bral hypotéku, tak po, tehdy jsem měl už jako vědomosti, Tak ty poradci kolem mě, kamarádi, jo, já mám hypotéku, kámo, pecka, vole. Sjednal jsem u banky 1,64 úro. Mám to na 7 let. Mm -hmm. Bank poradce si sjednal brutálně 7 let, rok 2018. Jo? A za dva roky fixuje, jo? ale měl tam 1,64. Já jsem tehdy, přesně v ten den, jsem si dal na 30 lety fix, kdy jsem zaplatil 3,3 úro. A on měl 1,6, takže jsem měl jednou tolik. Mohl jsem mít splátku třeba na ten můj první byt, tehdy to bylo uh, 16 tisíc, ale já jsem si zaplatil 20, platím 22. Jo? Vím, že ale pět, máš to prostě v rámci no, plánu jistý, se, ano, ano. se ti to ani nahoru, ani dolů. A... 7 tisíc mě nezabije, uh, platím 23, inflace pomáhá, když si půjču peníze, takže hodnota peněz klesá, platím furt 22, klesá mám to bezpečný, bezpečná hypotéka, nic se mi nemůže stát. Kdybych tehdy prostě spekuloval a dal to na 5, 6, 7 let, tak... Tak teď máš 6%. procent. No, no, teď čumím, jo. No, to je přesně ono, jo. Takže, je potřeba jako... Jo, mít kolem sebe někoho, kdo to zvládne a pomůže no, ti s tím. Ano, souhlas, souhlas. Já se pořád vracím k tomu, týmu, k tomu, týmu, jo, ale to je vlastně to, co nejvíc vidím na TikToku denně, od tebe. Hodně se stává, že jdeš s těma klukama po pařížský a buď jim třeba koupíš nějaký dárek, nebo oni si něco koupějí. Myslíš si, že to je to, co je to co, je táhne do těch financí, to, že tě vidějí, že máš prostě dost peněz, koupíš si prostě Rolexky, nezničí tě to. Myslíš, že tohle to chtějí taky, že to je ta hlavní ja, motivace? Jakože Jako, že natáčím videa, chodím nakupovat. Kolik jsi jich viděl, prostě. Mraky, ty, každou no. chvíli. Teď bylo auto s Davidem Šimánem, Nebo jak se jmenuje? No tak auto, auto není <skrý> pařížská tyhle. No ale, no, no, chcete, chcete, jo. Hodinky, no, ale dobrý, jo. dobrý, že se jo. na to ptáš, to je správný, jo, ale... <skrý> no hele, tak dárky kupuju pro lidi. Já jsem tady, jsem nahoře, mám z nich lidi, a chci pustit dolů peníze, chci pouštět jako... Prostě, příklad, já, já jsem jako nahoře, multilevel, jo, pyramida, jak říká, letadlo. Jo, pozor na toho, čtvrtěk letadlo. Jo. Tak já jsem tady, za milionový úvěr, mám, dejme tomu, 10 000 korun provizi, zaslouženou provizi. Tože ne konce klienta. Jasně, Jasný. jo. No a ten někdo, ten nováček, má třeba 7 nebo 6, tak mám s něho 4. No a když on vydělá 100 000, já s ním mám 30, 40. A těch měsíců je několik, no tak si zapisuju jejich narození, den narozeniny, protože je to můj partner a chci s ním budovat tak dlouhodobě a chci prostě pustit prachy, no. protože v minulosti, když jsem měl šéfa a tak, no nikdo prostě pořádně si jako nespomněl, je, ty máš na čau, tady máš, vole, sklep mistra, vole, na tady, vole, já jsem byl u Větnamců, tak sklep mistr, vole, víno, super, vole, za 50, jo, na zdraví, kámo, jo. Rozumíš, tak prostě chci koupit něco jako drahý, jo. Mm -hmm. A ten, kdo mi vydělá víc peněz, ano, ano. Jo, jako za peníze nekoupíš všechno, ale jako je to dobrý tak třeba, nevím, teď jsem měl kolegu, on měl narozeniny, tak jsem mu koupil oblek za 25 tisíc. To, to, jsou moje peníze. Jsou moje peníze. Já jsem pustil prachy. Mm -hmm. Pak třeba někdo viděl míno, tak dosáhl pásek Montblanc za devítku. A udělá mu to radost. To udělá, no. No kurva, <coughs> jako. Je to fakt. No, tak, no, tak třeba na pařížský, no, tak jsem někomu koupil, já nevím, brýle třeba za, za 15. No. A <laughs> no, tak víš mě... ty to tak říkáš, jako to není normální co není normálně? Tohle, jo, ty to říkáš, že jako, no, tak jsem mu koupil brýle za 15, tomu jsem koupil tohle, víš co, jako, že to je výstřední hodně. A, já... a Že to není jako v mainstreamu normální. Jo, no, no tak, tak to je, co mám dělat, jako mám řešit Ježíši, co si o mě bude myslet, no tak, tak ano, ano, je, je to jako přehnaný, no, ale... Ale, to je ale tak dává to, to smysl, tím jako dávat, ne to není přehraný, dává to smysl, jakmile ti někdo vydělává prachy, jo. tak mu to jo. vrátíš a on ti je bude rád vydělávat dál, že? Ano, ano, a chci s ním jako vybudovat stát, chci, chci jako udělat, a, a ne, nemusí mi vydělat peníze, jo? Jsou, jsou lidi, co mi nevydělají peníze, ale ale sedí mi, tak si to zapíšu, a to jsou přesně ty taky ty drobnosti, jak se říká, ne? že stát se buduje, dlouhodobě a to jsou jako drobnosti, někdy jako zvednout, zavolat telefon, hezky úsměv na někoho a může to, to jako toho člověka potěšit. Mm -hmm. A já zatím, jo, kromě těch jako maličkostí, tak chci ještě mu jako dát nějakou odměnu finanční, jo, nedávám jim peníze, ale kupuji nějaký jako věci. Jo, já si jo? myslím, že to je fér že to je jako fajn. Ale určitě je fair. nemotivu, ale pojď, jdeme na plařícky, jdeme bouknout nějaký prachy, jo. Jasně, jo? A auto si teď třeba koupili, jo. třeba ten, ten můj kolega, ten Šimana, dělá se mnou dva roky, vydělává hezky peníze a dva roky už dneska má byt, má dva byty na hypotéku a až teď, až teď si kupuje auto. Jo. Vidíš v něm sebe? Vidíš v něm někoho, kdo může vyrůst sebe? Jo, jo, spoustu, spoustu lidí. A jo. no, jako... A já, já už jako za tu dobu, jo, už jako... Uh, vím, jak najít jako, nebo ne, jak říct, vím. Odhadneš. Talent. Odhadnu, ne, no, nechci říct odhadnout talent, spíš jako uh, potenciál. Nějak chcela, nějaký jako klíčový body, co ten člověk jako prokazuje, tak by měl mít, by měl jako nějak v tom jako úspět, jo. Tam jsou jako pár v, klíčových vlastností, jo, v, těchto oboru, co, mm, co, děláme. to je blízko, no. Takže. Jo, jako z hlediska dělení se vozisk, Mám to rád i v rámci toho, že my máme stavby, řešíme rekonstrukce nemovitostí, tak teď jsme klukům kupovali na stavbu vysílačky. Ne, je to kravina. Jo, no. ale tím, že to je třípatrový tří barák, stavby vedoucí mu se to moc nevývoj, že do toho budou mektat uh, píčoviny, ale klukům to udělalo radost. Jasně, je to radost prostě, hmm. no, že si nepamatuju, kolik to mělo míru, tak si zavolej vysílačkou, pro nás je to pár tisíc náklad, ale, ale jako mám to stejně no, mám rád, když pak jsou, když ten tým je spokojený a funguje to jako fakt, fakt to funguje hezky no. takže jako naprosto to chápu, jenom jsem jim nekoupil Reťas. A nebo něco na pařížský, ale, ale je to taky jako jiný poměr, co tam pro nás dělají a co dělají prostě pro tebe kluci finančně, že ale jinak princip stejný. Tady já bych to pomalu asi ukončil a šli bychom na Hero Hero do probra zbytek. Asi jo. Jo, takže my ti na YouTube, Spotify a ostatní platformy děkujeme. A kdo si bude chtít poslechnout zbytek podcastu, tak na Hero Hero odkaz v popisku. Nebo o čem tady... se budeme bavit na Hero? Uh, ostatní a profesní rozvoj, uh, radosti ze života a práce, nějaké bulvární otázky, nějaké typy uh, od Čunga. A, a vyzkoušíme a si Čungovi hodinky každý. No, no můžete. <laughs> Uvidíme. Děkujeme, děkujeme Čungovi, že přijel, uh, přijal pozvání a mějte se u dalšího dílní. Ahoj čau, ahoj, čau, ahoj, čau, čau. čau.